A neodráží se to tady zase od toho? A je to někdo přesvětlený? Co by se tam muselo dát, aby se to neodrážilo? A nebo aby se to odrážilo dolů? A to zvůl, já to zvůl. Já si myslím, že to ještě někdo. No víš, to. No, teďka se všichni nejde to umí projet. No. 57, 30.